Díky. Ty, co závodějí, nesmějí být do kůtěla, musí být oblečený kombinéze. Máme číslo 51, za ním číslo 22 a na tým se číslo 16. Připraví se rozjížďka číslo 4, to znamená číslo 3, 33, 55, 58, 61 a 172. Ještě jednou, číslo 3, 33, 55, 58, 61. Číslo 4. Číslo 51, Mára Tomáš. Číslo 22 tam změnění, ale třetí místo je změna. Číslo 15, Kovařík Petr. Ještě jednou opakuju, číslo 3, 33, 55, 58, 61 a 172, ať se připraví na rozjížďku číslo 4. Ještě jednou upozorňuji pro jezdce, pro závodníky, pokud závodní, pokud jezdí, tak musí být oblečeni celý směřit. Na druhém 52.
56 na rozjížďku číslo 13, ať se dostaví na start.